A, dámy a pánové, já se strašně moc omlouvám, ale prostě laglo se mi to. Takže ještě jednou. Zase jsem mohl přebít, ale. A vlastně takhle teda a můžeme teda sejmout jednoho robota. Do hlavy by měl vydržet méně rán, ještě jedna, výborně. A oni to takhle eliminujou. A to je právě, to právě způsobil ten zadním okem. Ten za to může. To můžete kopnout jak... Tak pěkně eliminuju, ale já mám FPS v prdeli, totálně. To je nula, jsem viděl nulu normálně. No problém. No a tady to nic, prostě v šoku, jo? Prostě. Takže prohromil jsem obranu a... Tady jsem se pro něj úplně málem zesral, mé jsem se posel, když jsem to dopopil. Pač! Peliky! Yes! Ještě někdo. Ještě jeden. Pač! Pač! Yes! Pro ně, když jsem to, a tady ten týpek takhle mlátil to sklo, no, to takový šok, dámy a pánové, takový šok. Totálně. A vsadím si, že kdo to hrál, tak určitě každý druhý se musel leknout. To je vlastně taky. Můžeme takhle eliminovat pár robotků. Tady se mi líbí, že, koukejte, nic jo, střelí. A střílí ta pára, ale střílí asi tak jenom pár sekund, a za chvilku prostě přestane. Jo, tady taky přestala, jak vidíte, já tady nebudu se zdržovat. A tady máme další překvápko. No, to počkej. Vezmeme Panzerfaust. A tady! The new enemy, mister! Gentlemen and ladies. Ano, předáky to mety AKO. Nový nepřítel! A to lidský robot, dámy a pánové. Počkej, já přebiju. Tady, jo, vidíte ho, to je on. Takhle oni pěstujou. Nevím, co to je, nevím, kdo to je. Je to prostě robot, ale který, na rozdíl od těch elektrických, je s vojákama. Tady ty roboti zabíjejí, vidíte? Ty elektrický. Ty vatový. Wow. Ty prostě zabíjejí veškerý, všechno, co žije. Ale tady ty velký roboti, ty chodící po dvou, ty prostě nezabijou. Zabijou jenom mě. A ty malý roboty jsou prostě proti robotům, jo? Je to zvláštní, nevím čím to je, možná kdybych to měl v češtině, dozvěděl bych se o příběhu víc, co se stalo, ale bohužel. Momentík, já to na chvilku stopnu. Tak, já se omlouvám, příroda. Příroda volala, je. Yeah. Tak jo, čekne munici, nožík plnej. Stolka, je to na 10, ne, na 8. Ne, topím psa! Půjdem tudy, tady je bonus. Boli munica. Počkej, dvě pistolky mám. Dechni se rychle, tady není ukazatel dechu, což je blbý. Ale zase, je tady dost toho. A tady je bonus arena. Rychle tak se beru. A můžete vidět, že opravdu teď zajímavou animaci a že doktorek utíká a doktor, tady ten ťapací zabije. Ale to neví, že na scéně se objeví třetí a to přesně tady ten, takže prostě jsou takhle prostě, jo, prostě, a vy si nevšiml a jde, pryč, saving game, já ho teď nedám, počkej, on má raketomet, to je prostě, prdeli, já mám takovou jednu taktiku, ale dám mi ránu, počkej. One, two, three, jedem, baby, yeah! Tohle byl failing, ale totálně. Hej, já mám chuť si to lovnout normálně, já to nedám. 57 liveů, ty vole. Je po mně. To jsem podělal, já jsem udělal dvě chyby. A to, že jsem šel špatným směrem, ale hlavní, co jsem udělal, že jsem si neroztočil rotačák dřív. Takže tohle to je... Tady můžeme mít další scénku. Robota hodí.
takhle vrátíme. Jsme zrovna nějaká munice, nebo spíš životy, to je yes. Já se bojím důležit. Čekaj, výborně! Výborně! Výborná position. Hej, by to mít do peře. Dobrý sám! Jo, dávám mu. To je prostě takhle bug, že prostě on to nechá do sebe šít klidně non-stop, dokud nezdechne. Au! Nice. Jo, tady si to takhle zablokuju, to případ, kdyby někoho napadlo mě takhle obejít. Nejradši taky. Tak a teď jsem v podstatě bezpečí, tady v podstatě nikdo už nepřijde. Jo, tady si to nechám na potom, čekej, teď. Tak ho dorazím, on byl zraněný už od tohohle, víte, tak prostě. Popereme, co se dá, protože teď nás čeká takový menší boss fight. Teď jste přišli jenom o to, jak tady ten robot zabil oba dva. No to prdele! Já prostě... Snažím! No prostě zabijí i přes plot, prostě tu elektřinu prostě zabít. Já jsem prostě v prdele, otevřu tady ty dveře a teda... Do vody! Dobím nějaký žumpy. Jo, tam jsou teda dveře. Což musím napíš. Počkej, ještě něco. Využijem ten dynamit. Ne! Awesome life! Co to stalo? A tak aspoň sranda, ale saving game. A teď oni vyjdou. Možná, aspoň doufám. Yes, ale dorazím. Jsou zraněný od toho. Jsou zraněný od toho dynamitu. A musím kopat ten saving game. Yes, oba jsou KO. Takový můj menší boss fight, no, by nás čekal tady, ale teď já jsem prdel. Já jsem tu hru úplně pojebal. Já to nedám. Ech, lidi, já se strašně omlouvám, ale... Já jsem se vrátit. Musím se vrátit konkrétně pro lékárničky, abyste vy nečekali, takže moment, já chvilku strpení, jo? Tak jsem tady nahoře a poberu teda nějaký lékárničky, protože... Opravdu, takhle bych to nedal. Bylo prostě z mé strany... Z mé strany to byla obrovská chyba prostě. No a teď se můžeme vrátit, takže fokus to peníze zase. No a už se vracíme, o nic jste nepřišli, jenom o pár sekund. Nic nestalo, krásně jsem to... No, 38 lifeů jako... takhle, nic moc, budu mrtvej stejně, jo, ale... Pořád lepší než to, takže tady to takhle otevřem. A dámy a pánové, teď se blbí. Že teď nás čeká nejtěžší boss fight v této hře. Omyl! A do prnele. A já jsem úplně zapomněl. Tady, to se jenom stává, občas stává v tady tý misi. A to, že zapomenete na jeden objektiv. A to je... Tady na začátku se nám utvořila ztratí dveří díra. Hle, že jsou to nějaké lékárničky. A tady vlastně jsme, víte co, jakože tady zabili. Teď oni si mě, jeden se může, jeden je ozbrojen, jeden ne, ale já to s nima... Ten rozhodl, ozbrojen. Tak jsme nebudu nějak extra řešit, jo. Tady tu knížku musíme vzít, jo, oni takhle skládali ty roboty. Vidíte, tady vidíte hlavu, fuj, ten je zrovna kusnej takhle. A tady prostě skládali ty roboty a teď se můžeme teda vrátit. Máme teda 68 lifeů, což je... Což s tím už by se snad dalo něco podniknout, ale možná mě dead čeká stejně. A protože ten boss fight, to je relativně krátká mise, protože tam opravdu jde o to jenom zabít toho bossa a můžete jít dál, tak tam to ukončíme. A další mise, zajímavá, taky jedna z mých oblíbených a myslím, že přehrada bude. Dám přehrada nějak tak. Můžete přečíst se to. Jo, Super Soldier, to je ten boss.
A otevřu dveře, spustí se alarm. A vy musíte tady rychle, z tuhle bednu. Nebo ne tak, ne rychle, ale je lepší jít sem, protože přijde robůtek, který díky tady ty bedně nás nebude moc zraňovat, ale my jeho... Jo. Jo, díky tady té bedně mi v podstatě ubral jenom 18 hitů. Což je úplně luxusní. Což jsem, když jsem to dal poprvé, tak já vždycky, jo, muž proti muži, prostě. Texaskej styl, prostě. Zbraň proti zbraní, ježiš, to jsem neměl dělat. A teď je. No a tady... Si neměl brát ty hipy. Pryč! Saving game! Ne! Ne! Pryč! Yes! Tak, a to byla poslední překážka k našemu boss fightu, dámy a panové. Pokud teda neberete za překážku tohohle týpka, co šel, co si jako myslel, buchví co, jakože. Jo, tady vlastně pěstují ty roboty, ono, teď to není vidět, asi nějak, jo, tady ten prostě nějak útek, rozbil se, nevím. A tady prostě pěstují takhle ty roboty, no. Takže asi tak. No a dámy a panové, tady postavit. Takže, Panzerfaust a jdeme na to, takže pš, kancena. Agent Blaskowitz, is it? You are a most impressive specimen. It will be my pleasure to dissect your piece by piece. Let me introduce you to someone. Do not confuse him with the mere prototypes you have encountered. This is the pinnacle of all my research. Das Super Soldat. The Super Soldier. No. To je plechovka, co lidi? To je trošku namakané. Byl sestrojen přímo pro mě, aby mě zničil. Teď řek. Má takhle elektrickou zbraň. Kurva, ne, nedávám to, nedávám. Ne, to musíme dát, aby to, musíme to dát. Jo, půjde. Saving game, to je dobře rozehraný. Jo, už kulhá, ale ještě pořád nebezpečný, jo, nemyslete si, že jsem mu ubral. Yes, po něm. Ten se trošku steká. Ano, mě panové, koukejte tady, hele. Nová gana. Pojďte! Ano! Dá se říct, že tohle je zbraň pro multiplayer. Protože tahle ta zbraň, to je Tesla. Nebolí. Elektrická zbraň. Která umí dvě věci. Jinak jako jediný u téhle zbraně, když někoho zabijete, tak spadne takhle. Na záda a má takhle roztažený ruce, prostě... Wow! Teď jsem se lepil. Jo, prostě všichni takhle spadnou. Totálně, všichni na stejno. A... Druhá věc, že je docela účinná na tyhle věci, náhodně nepřijde... O, vidíte? Prostě... Jo, to je docela sranda. Úplně stejně všichni spadli. Tady ta zbraně je hodně účinná na hodně nepřátel. Ale neúčinná zase na ty roboty, nebo na ty maníky s plamenometem. Jo, to moc účinný zase není, ale oni hodně vydrží taky, no. Takže asi tak. Takže complete objective a náš hrdina, co se strojil robota, uniká v této. Pryč a my jsme tady tou misí, dámy a pánové, skončili další kapitolu. Příště nás čeká
Tohle jsem nemyslel. Ale příště nás čeká přehrada. A little beat up, sir, but nothing too serious. Já jsem teda, myslím, ježiš, pardon. Teď bude docela, pokud se nemýlím, jo. Jo. Bramurská přehrada. A teď nás čeká trošku dlouhá cutscéna, takže já to teda nechám, nebudu do ní vůbec mluvit a pozorně sledujte. Na se naučí trošku anglicky. Tak. There's a drop zone up ahead. Visibility, 4,000 yards. Wind 5 knots south southeast. Conditions good. Prepare for jump in 2 minutes. Hey, can you open the gate, bitte? I have an important delivery. Sorry, this road is closed. What do you mean closed? It can't be closed. This is the only road into Paderborn. I know, that's why it's closed. Due to special conditions of security pertaining to the upcoming ceremony, absolutely no traffic is to be allowed in or out of the vicinity of the village of Paderborn for the next 24 hours, by order of General von Stauff. But this delivery is for General von Stauff. It's 6 cases of cheese and sausages for the officer's kitchen. Get him on the phone now, I'm sure he'll make an exception. Sorry, we're completely blacked out. What? Due to special conditions of security pertaining to the upcoming ceremony, absolutely no radio communications will be allowed in or out of the vicinity of the village of Paderborn for the next 24 hours by order... Yeah, I know, by order of General von Stauff. Look, I'm not going to be held responsible for this. I absolutely refuse to budge from this spot until you let me through. Suit yourself, but you'll be staying here until tomorrow. But what am I supposed to do with all this cheese? I don't know. Look for some crackers. Takže. Ten voják, to mi připomíná takovej prostě automat, kteří měli, možná ještě mají, kteří operátoři, nějaký firmy u operátorů. Určitě znáte video, nebo takhle, pokud neznáte, já to dám na YouTubečko. Ono to tam je, ale já vám dám jakoby, dám to jakoby mezi doporučená videa. A tam je vlastně na YouTubečku vlastně telefonát o tom, že nějakej prostě chlap se mu rozbilo auto a potřeboval mluvit se šéfem té firmy. A tam to zvedne operátor a mluví jak automat, prostě mu říká pořád dokola to samé. Což tamhle ten maník, co zašel dovnitř, říkal to samý, říkal mu to jo, dvakrát a chtěl po třetí už. A co jste se mohli dozvědět? A mohli jste se dozvědět, že řidič tohohle traku chce přejet vlastně tu přehradu do vesnice Pamber něco a tam se musíme dostat my. Ale ten voják řekl, že tady ta brána bude zavřená pro příštích 24 hodin a že prostě není jiná cesta, jo? Takže mu řekl, že bude muset počkat do zítřka. A on se ptal něco jako, že co má tady dělat tu dobu a on mu odpověděl, nevím co teď, nevím co mu odpověděl, ale něco srandovního, že mi to dost smálo mu odpověděl. Jo? Takže asi tak prostě. Takže příště já se s váma velice loučím. A příště teda musím infiltrovat tuhle tu oblast, taky, jde to tajně nebo s alarmem, a tady to zkusíme tajně, i když ono to je jakože někdy se to povede a někdy ne. Jo, takže já se s vámi loučím a příště se teda těšte na další part Wolfika, přehrada, a to už snad možná dojedeme až do konce, jo, když zase ta, no, takhle, ještě... nedojedeme to dokonce, ještě tak na dva tahy to dám, jo? Takže já se s váma loučím a děkuju za sledovanost a čau lidi.